And memorabilia, too? You're something else. Together with my gun, everything's all set. No dobře, je čas mlátit parchanty v ulicích Gothamu, teda chci říct Diamond City, nebo vůbec celého Commonwealthu. Here you go. After all these years, the Silver Shroud is born again. But there's just one problem. I'm just not Silver Shroud material. I could be Rhett Reinhardt, or his butler Jarvie Blake, but the Shroud is strong, capable. Správně, správně, ty budeš moct být Alfred, nebo Robin, ale Robin, já vím, kdo bude Robin, Špíček bude Robin. Ha, najdeme mu takový ty hezký žlutý nebo zelený slipky, o to bude geniální, potom samozřejmě masku, červený pláštík, bude kousat padouchy do koulí, úplně jako Robin a Batman, uchvatný, ale počkat moment. Já budu Silver Shroud, klidně. Frajere, ale Silver Shroud byl chlap a já jsem žena, takže snad to nebude vadit, aby to nebylo v rozporu s tou předlohou komiksovou. Protože to by se samozřejmě nerdovský fanoušci úplně posrali, to je jako kdyby dali do nových Star Wars jednu z hlavních postav Čern, teda, chci říct, to je jedno. Don't sell yourself short. I got a better idea who should wear it. You up for being the Silver Shroud? You already got your own origin story and everything. What with the Cryo Vault and all? No kurva fix, to je geniální. Samozřejmě, Vault Tech mě 200 let v tom Cryovaultu testoval, dal mi super schopnosti a teď jsem něco jako Kapitán Amerika, rozmražený a připravený likvidovat nácky. Hail Hydra. No dobře, tak jo. If I go along with this, I could use a little extra. The Shroud's motivated by justice, not caps. Please, you gotta help. Oh, samozřejmě, že to budu dělat kvůli tomu, že jsem hrdina a chci pomáhat lidem. Ale trošičku zátek navíc. Do piči! Chlape, ty chceš, abych tady oživil tvoji dětskou ikonu a budu to dělat zadarmo? To mě poser. Tenhle ten parchant mě vážně začíná vytáčet, jestli mi nehodlá zaplatit, tak... To si snad... Tohle musí být, hele, OK, tohle to už je pátý pokus, takhle dlouho to na oranžovou ještě nikdy netrvalo snad. No, vidíš, že to jde. Steampunk? No tak, aspoň jsme dostali pár těch expů, tak jo. Looks like I get to be the Shroud. Yay. The costume and gun are yours, so you patrol good neighbor streets, and I'll call in any crimes on my radio station. Líbilo se mi, jak ta moje postava, ten úchvatný dubbing toho, že oh, so I get to be the Silver Shroud. Yay! No, moment, to nevypadá vůbec špatně. To není vyloženě jenom oblek, to není posraný taxído nebo nějaký takovýhle sračky. Tohle je Bruce Wayneův neprůstřelný oblek. Tohle to je fucking armor. To není žádný oblek, to je armor. Takže máme tady, o výborně, poškození vůči od všech lidí je snížený o 15%, 42-42, agilitka, perception, do piči, to není vůbec špatný, to je dost možná lepší, než to, co mám tady. Do prdele, tohle je vážně skvělý vedlejší úkol. Špičku! Budeš můj site. Moment, nedostanu taky nějaký armor pro Špíčka? Pro Robina? Ne? Špíčku, prej ti bude muset stačit tenhle. Přestříkáme ti ho na černo a dostaneš tam velkou značku SS, jako Silver Shroud. Počkat, SS? My s tebou uděláme psa z Wolfensteina. To bude výborný, dostaneš hezky chromový zuby. Ty vole, to je uchvatný, kolik referencí a kolik já píčovin z toho dokážu vymyslet a propojení a divných věcí. Tak. Vezmeme si ten kostým Silver Shrouda, protože tenhle úkol, z toho, co jsem pochopil, jestli jsem to tam teda četl správně, já si ho nikdy nechci vyspoilerovat, ale chci jakoby pochopit nějaký věci, nebo aspoň do toho trošku nahlídnout, tak když nosíte ten Silver Shroud armor a samozřejmě i tu čepicu, tak za prvý vypadáte cool a vypadáte tak, jak máte vypadat a budete střílet z mrdy a budete ještě po sobě nechávat ty kartičky, aby to vypadalo, že aby to prostě bylo věrný předloze, že Silver Shroud se vrátil do ulic Gothamu. Správně, Špičku, ne, to není pičovina, já vím, že mi hrabe trošku na věži, ale tohle z toho je legitimní quest. Ale zároveň se vám prej odemknou nějaký speciální dialogové možnosti a vy si fakt budete moct jakoby hrát na toho Silver Shrouda,
A pravděpodobně to bude velká prdel, takže... Na tohle se docela těším. Tohle mě teda pěkně nabudilo po ránu. Uvidíme, uvidíme. Ale asi to bude ještě docela dlouhý quest, takže doufám, že ho vydržím až do konce a tahle epizoda bude teda trošičku prodlouženější, pokud jo. A myslím si, že teďko nemá smysl to nějak zastavovat nebo něco takového. Ne, ne, ne. Tohle to půjdeme a dojedeme tenhle questík. No dobře. Tak. Silver shroud costume? Hey, no judgment, but ain't that a kid show? Cože? Dětská show? Hey. What? You dry? Head over to the third rail. Tohle není žádná dětská show, tohle je reálný příběh. Co to? Co to? Can't believe it. He looked just like Sammy too. Yeah, sure as hell didn't act like him. Institute thinks they can replace people with synths in this town? They got another thing coming. What am I gonna tell his mother? Hey, just your friendly neighborhood watch. Shooting down Institute spies as they crop up. Vážně? What happened here? Ah, poor Sammy got snatched up by the Institute. Then those bastards send this low-rent double in his place. It's pathetic. They didn't make it 2 days before everyone realized something was wrong with him. Then we made the call, and here we are. Speaking of which... I gotta figure out where this body needs to get dumped. Why don't you get going? Got a reason to be bothering me. I just had to shoot up a synth body snatcher over here. All right, I'm going. You stay close to you and yours now. They start acting weird. You get that gut punch that says they've been replaced. You'll know what to do. The Institute and their synths. Not so scary now, huh? No, má v sobě synthský komponent, tak vám budu věřit, hoši, že to opravdu byl synth a že to nebylo jenom... A že to nebyl jenom nějaký parchan, kterýho jste potřebovali sejmout a mít dobrý alibi k tomu. Co by se stalo, kdyby nám třeba Špička vyměnili za syntha? Špičku, když u něj to je těžký, on celou dobu nemluví, takže není způsob, jak to odhalit. Kurva, fix, je to dokonalý synth. No dobře, tak jo, jak odstartujeme tenhle quest? Listen to Silver Shroud Station. Jo, jo, jasný, samozřejmě, my si musíme naradit na rádio Silver Shroud, kde bude vysílání. Tak jo. Calling all Silver Shroud fans. A once in a lifetime announcement. The Silver Shroud returns and he's gonna clean up the streets. Aha. Everyone heard how Cože to? Tu máme rovnou někoho zabít? No jo píči, Silver Shroud se s tím rozhodně nesere. Tak jo, to mi rozhodně vyhovuje. V temných uličkách, to neměl bych tady někde, neměl bych počkat až do noci, aby to mělo tu správnou Silver Shroud atmosféru batmanskou, protože tady teďka půjdu kosit zmrdy rovnou hezky za bílýho dne, jak to nebude mít tu správnou atmosféru, ale když by byla noc a ještě by pršelo, abych tam chodil v tom kabátu a mlátil zmrdy, oh do prdele, z toho bych asi pravděpodobně dostal i já takovou správnou komiksovou. Dobrý, dobrý, dál, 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 sakra, jsem tady... To ještě nestačí, ještě trošku. Ne, nepotřebuju pomoc, díky paní, ale já tady teďko mám důležitější biznis. Tak, tohle bude mnohem lepší, Špičku. Jdeme na to, čas vyšetřovat. A když říkám vyšetřovat, tak tím myslím rozsekávat parchanty. Tak kde máme prvního? Schovává se tady ve vedlejší uličce. Jinu dobře. Kriminalistická špíno. What's with the fancy duds? Looks expensive. Might be I found a new friend. Tak, podíváme se na to. Ale tady to je Speak as Shroud, takže my vyloženě můžeme mluvit čistě tak, jak by mluvil Shroud z té TV show, z toho komiksového světa. A to by měla být asi docela pěkná prdel, takže jdeme na to. Your crimes have gone unpunished for too long. What the hell's wrong with you? Well, nothing a few bullets won't cure. Jo, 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 ty parkante. Tohle to jsou lidi, kteří se narodili až po apokalypse, takže neznaj. Kdo neznaj Silver Shrouda a nepoznaj všechny tyhle reference, ale my se budeme bavit. Tak, moment, musíme tady dát samozřejmě tu kartu na něj, takže... Haha, máš jí tam, parkante. Teďko všichni budou vědět, že jsi byl navštíven stříbrným oblakem. Kurva fix, to je ono. To mi připomíná Kick-Ass, jestli jste neviděli film Kick-Ass, tak se na to určitě podívejte. První díl je absolutně skvělý, druhý ne úplně moc, ale
Pointa je taková, že tam je hrdina, nebo takový čurák, co se jmenuje Red Mist a v českém překladu má absolutně geniální překlad, jmenuje se Rudý opar. Takže my jsme mohli být stříbrnej opar. Oh yeah baby, stříbrnej opar vyráží do ulic. Jdeme na to. Tak moment, to byl první quest. Co dál, co dál? Koho máme dál zabít? Jo, musíme zase dál poslouchat. Kdo bude dál? Got a whole new market. Kids. Even with his garbage chems, he's just raking in the caps. You hear that? Sounds like the Silver Shroud has another bad guy to deal with. Why? This Shroud guy, he's gonna muscle in on the chem trade now? Co jsem doslyšel? Nějaký drogový dealer? To samozřejmě nemůže jít bez trestu. Moment, tady není, kurva. Rex Goodman from the Super Mutants, right? Not everyone appreciates the bar, am I right? Haha! Whatever. AJ's connected Hi. With powerful hey, friends. Look at the don't clown. Don't be a sap and play nice. This is my turf, clown. And I don't appreciate what you call 'em's trespasses. When evil walks the streets of Boston. Peddling poison to kids, are we? Today you face the Silver Shroud! who you say? For Christ's sake. Did Kent put you up to this? He keeps moaning about the poor little kids. What the hell, right? Tell you what. I'll pay you, let's say, 50 caps just to shut up about it. And, maybe get Kent off my back. All right? Stříbrný opar nepřijímá žádný úplatky, ale stejně to zkusíme, hej? For 50 caps. No way. All right, fine. Make it 75. Lousy 25 caps more? You trying to insult me? You shaking me down. Waster. Tohle to ne, takhle ti to nepři... Takhle jednoduše ti to neprojde, zmrde. Nejdřív z tebe Silver Shroud vytáhne peníze, teda zátky. For 50 caps. No way. All right, fine. Make it 75. Uchvatný, teďko ještě jeden quick save. A lousy 25 caps more? You trying to insult me? Hey, 75 is a gift. All right, fine. I'll give you 90 if you just leave me in goddamn peace. Hoho, ty kráso. Tohle to rozhodně nevíde, takže to asi ani nebudu zkoušet. Ale jednou pro štěstíčko. You don't understand. How much are you willing to pay to keep breathing, pal? You. Shaking me. Dobrý, jasný, chápu, chápu. Já tady nebudu pokoušet každou část, abych tady jenom nahrál nějaký zkušenosti, to můžu dělat za kamerou, takže místo toho. Stop selling to children, miscreant, or face my wrath. Screw you. Waste the free. Ha, ty jich odpovědi jsou tak nudný na to, jak já jsem úžasný v tomhle kostýmu. To je tady skurvy si hnedka tadyhle. To není úplně dobrý. O, ježišmarja, ty životy šly hodně pěkně dolů. Ale nedostatečně pěkně. No, špičku, teda chci říct Robine, tohle je pěkný masakr a hlavně pěkná zábava. Tohle musíme dělat častit. O, pěkný, pěkný. Tak, samozřejmě musíme nechat tu kartičandu, že ano, samozřejmě. No dobrý, to máme dalšího parchanta mrtvýho. Kdo ještě potřebuje vykosit? Tohle je vážně malý městečko, tady pravděpodobně už nám došly vedlejší uličky, kdyby se mohly schovávat nějaký zlý zmrdi, takže co nám na to řekne cápek v rádiu? Cože to? Cože to? Whitechapel Charlie? To zní jako další skurvy syn na našem pořadí. Jdeme špičku. Stříbrný opar jde opět do akce. Tenhle quest je tak retardovaný, vážně, ale líbí se mi, že vždycky, když použijete ten Silver Shroudův hlas, tak to opravdu zní tak, jak to má znít. Já, jasný, samozřejmě, teďko mi vyhazovač říká, že jsem tady vítaný. Myslím si, že až tady s těma zmrdama dole skončím, tak
se to trošičku obrátí, ale uvidíme, cože. Can't wait for paying customers. You look like one of them wankers from the posters. What you wearing that for?